Máme tašku na zmrzlého na vesmíru. Ahoj! Máruš, co tu děláš? Já hlupa. Teď to musíš, víš co, musíš si natočit nosní dívky ze spodu, mě ne? A úplně, pomoc! Dávno víš, jo. Začněte běhat tím. Začněte běhat na Ádí po lese. Zrovte bude sranda, běžte, ne? To musíš úplně, má hodně pavě. Ahoj. Nebylo tě vidět ještě raz. Ahoj. Kdo vymyslel to, že se jde do Běla? Já nevím, jak když jsme nemohli jít na zastávku. Mě to napadlo, No, nás oba dva tak vzájemně. Že to byla jako ani nebyla. Ty proč furt natáčíš mě? Já nevím. Teď jsme šli opíkat. Kam? Nevím. Ve Výškovicích je taky Jsme si opekli třeba hoře. Kam jdeme jako? Hodně tam byl. Počkej, jsi zavazat, ne? Maria, to ani nejde. Teď je jedno, jak to tam za to zašroubuj. Zašroubuj. Nende. Nedělej! Stěžka, nekopat si čerkaňu. Hodím pátku přes oči? Peťo! Máš to máme kuchaře. Hodím pátku přes oči? Kdo je kuchař? Na co maso? Jo, radši no koment. Ale ono to je tam, to hačadlo. Vy jste, já nevím, protože oni všichni říkali. Když jsme šli tam, Tak si sednem tady, na kamen. nenatačej mi zadek. A zaznám mě, vole, já to sedu jak domů. Jste tam všichni tak neřví. Musím hodit toho pátku přes oči, ne? Nemáš, najduje se. Jak dál? No, tak tady se vlezu jednou, ale když mě proháněl to je zle, neměl musel jít nahánět na tom prostu bylo přilepené strašný hnízdo, no já jsem si střelil strašný hnízdo. Tak kdyby jsem v životě neběžel, ani policajti naháněli. Já půlku si stávám mít ráda, když aspoň přenos a natočí nás zepředu, ať netočíš naše zadnice. Záznam mě. Oni jenom když stojí, kurva, No. Já vím, já jsem tak strašně to. Jak se to jmenuje? Nadržená. To ne. Ještě z toho bolí noha. No, jo. Už mi to nebaví.